pánové. Děkuji, dobrý večer. Děkuji úctivě, dobrý večer. Musím začít dobrou zprávou, to dělám rád, protože jsem se dočetl, že Evropská unie udělala jednotné opatření proti všem těm příznivcům toho odporného terorismu, ale nejen příznivcům, ale těch, co to organizují, těch, co to financují a tak dále. A udělala to opatření jednotné, takže už to nemusí dělat každý stát zvlášť, ale platí to pro všechny. A důležitá věc, taky jim propadnou všechny případně peníze, které mají v Evropské unii. Myslím si, že tohle je cesta. Tam, kde nejsou peníze, tam se cokoliv blbě organizuje, to znáte z domova. Ale myslím si, že tahle ta cesta vlastně ukazuje začátek něčeho opravdu pozitivního. Trošku smutnější zpráva je ta s tou aférou s těma dvěma českýma unesenýma dětma. Dobře dopadla, děti se našly, jsou v pořádku, zaplať pánbu. Smutná je z hlediska toho, jak to probíhalo, protože ty děti unes takovej nějakej, on je vyšetřovaný, nerad bych mu přitížil nebo přilepšil. A našli si je rodiče, protože policie je nenašla. Ne, že by je policie nehledala, hledala je jinde, než kde byli. A důležitá věc je, že nedali na ty rady těch rodičů a nejen to, a dokonce někde ani nechtěli vyslechnout ty rodiče. Říkám to s tím, že jsem si tu informaci ověřoval v rámci možností z veřejných zdrojů poměrně důkladně, asi z 5 zdrojů, protože v Česku nemůžete věřit skoro žádnému. Ale zaujalo mě, že ta policie uzavřela ten případ zatím tím, ten člověk je dopadený, že se vyjádří na tiskové konferenci ten muž zastupující policii, že by se rád vyjádřil k těm mediálním informacím, že policie nekonala, že teda konala. A já jsem si v duchu říkal, ale on nikdo neříkal, že policie nekonala. Všechny noviny psali, že policie konala, ale blbě. To se stane. A je na to jednoduchý recept. Policie se omluví. My tady máme zákon, jak se máme chovat k úředníkům. Prosím vás, vtlučte úředníkům, policii, ozbrojeným složkám všem do hlavy, že když se jim nedaří, že se nám omluví.